Nechtěl bych si nějak stěžovat na náš současný vehikl, ale myslím si, že sehnat si novýho Archangela by bylo dost cool, takže to přesně se dneska pokusíme udělat. Každopádně zdravím 11. části naší Let's Play série na hru Mad Max. Opravdu díky moc za všechnu vaši gigantickou podporu téhle série, protože je kurva radost natáčet nový epizody přímo pro vás a opět jsem od minulý části strávil docela slušnou porci času za kamerou, kde jsem vlastně projížděl pustinu, čistil jsem ty totemy, čistil jsem různý místa, kde můžete najít scrap a všechny další věci, které mi tak nějak padly pod pracky, kromě pevností, protože pevnosti bych chtěl natočit na kameru, jelikož na kameru do píči to zní tak debilně, nicméně prostě na záznam jako na Let's Play, samozřejmě, protože ty samotné kempy jsou docela dost zábavný a některý samozřejmě skrývají i ty boss fighty, takže jo, to byste určitě nechtěli přijít. Ale jak můžete vidět, tak od toho bordelu, který tady byl, když jsme to vlastně odkryli poprvé, tak už to tady v některých regionech je poměrně dost čistý a zbývají tady třeba tady jenom už jenom vlastně minový pole, kempík, Dead Race, kurva doufám, že to nebyla taková pičovina jako minule, a vlastně jinak už je to tady prakticky úplně všechno vyčištěný, to samý tady u Jeeta, to samý tady skoro pod Jeetem, čili jsem s tím docela hodně spokojený. Další upgrade, to si můžete už tady všimnout, mám tady červený oko, který vás sleduje, hodil jsem si paint job a hodil jsem dokonce i takovej účes, který je vlastně úplně stejný Maxovi, akorát, že má brejle nahoře, takže vypadá ještě drsnějc, ale teďko přijde ten opravdový šok, OK? Připravte se, protože momentálně mám 3500 scrapu a ani to netrvalo tak dlouho to nafarmit. Vlastně měl jsem kliku, že jsem narazil asi na 3 auta, který vezou ten scrap a potom jsem se dostal vlastně do písečné bouře, ve který lítají takový ty bedny a v každý z nich je 500 scrapu, nebo tak nějak to vycházelo. A já jsem narazil rovnou na 3, takže jsem si je tam natahal a pak jak to přefučilo, tak jenom prostě bingo, oh yeah, 1500 scrapu, fuck yeah! Tak, ale nejdřív tady, myslím, že by tu měly být nějaký nový outfity. Aha, na to potřebuju písečného krále, ty kráso, to je. Toho to zní opravdu drsně, tahle hodnost, ale měly by tady být nějaký nový věci, myslím, že jo, wrist armor tu máme novej. Takže ten si vezmeme za 150, to by měl vypadat drsně. Potom, tady můžete vidět teda, tenhle, jo, dokonce to jde i takhle. Tohle vypadá líp, bych řekl, to je takový Max Payneovský hezky zarostlý. Brokovnici samozřejmě, na tu si ještě musíme počkat na 4 hlavňovku. Nový skilly tu máme, co tu máme pěknýho? Master Melee Reversal, jo, jasně, ono tady toho je docela hodně. Tohle to potřebuju, to je na ničení štítu, prostě holýma rukama, to se docela, to teďko celkem využívám a zbytek asi můžeme nechat, ale ohledně toho Archangela, já vím, že tenhle úvod je docela dlouhý, ale musíte to vydržet, je to důležitý. A ohledně toho Archangela bych vlastně, můžeme postavit Jacka, ale ten je slabší než auto, který momentálně máme, jak můžete vidět. A pak je tady tenhle, ten Parchan, ale já bych chtěl tuhlectu mrchu, protože ten vypadá prostě kurva nádherně. A tadyhle na tohle potřebujeme ještě obrovskou V6, na kterou stačí jenom 600 skrepů, což mám. Pak potřebujeme najít tělo, přesně takovýhle, a potom potřebujeme ještě porazit jednoho bose, který se jmenuje Cocklock, který nevím, kde do prdele je. To bych se musel podívat, takže já nevím, jestli to najdeme. Potom další vlastně už tady jsou, tenhle sen je taky pěkně drsnej a celkově je tady docela hodně velký výběr, ale mně se fakt jakoby zhledově líbí tenhle a chtěl bych se na něj podívat, čili můžu rovnou koupit klidně tu lepší V6 a mrskneme ji tam, ať to pořádně lítá. Ale budu muset najít to tělo a budu muset porazit toho bose, takže uvidíme, jak se k tomu dostaneme. To se mi nainstalovalo rovnou? Jo, paráda. Ještě tu mám nějaký lepší armor. Ty krávo, to zní geniálně. Sice nás to hodně zpomalí, ale bude to zbroj jako prase, protože to je prakticky druhá největší, co tady může být. Nárazníky nemůžu mít ještě lepší, ne, na to potřebujeme Wasteland misi. Pak tady máme ještě lepší výfuky, proč ne? A co se týče kol, tak by tu měly být nový za 600, jasný, mrdneme je tam. Opravdu ty upgradey, teďko se jich odemklo hodně, jak jsem snižoval vliv pana Scroutu se skurvisina tady v celkově v těch lokacích, takže teď tady mám, jako vidíte, dost nových upgradeů. Tak, ještě možná, já jsem si spíš měl dát harpunu, protože to už pak můžu sejmávat i ty velké struktury, ale oni se dají sejmout i tím, že to do nich narvete. A tady je damage na Thunderpoonu, Sideburnery, to je přes misi, Repair Speed to samý a tady to už jenom typ samotný
samotného auta. Tady máme teda ten Shovel Face. Já teďko hraju s Wild Huntem, což je ta původní, kterou jsme si našli. Pak tady jsem našel Death Rattla. Je tady dokonce i Die Rolla. A tohle je DLC, kvůli tomu, že jsem si tu hru koupil ještě den předtím, než vyšla. Tak tady máme Ripper, který vypadá takhle. Ale já si nechám svůj Wild Hunt, který vypadá pěkně drsně. Takže jo. To jsme teda utratili teďko skoro, no, utratili jsme 3000 scrapu, ale wow, ty pičo, to vypadá už jako docela drsně. Nicméně, dneska teda se pokusím sejmout co největší počet základen, kolik stihnu. A potom, když tak za kamerou se podívám, kde najdu to tělo a který je vlastně ten boss, který ho potřebujeme sejmout. Aha, je to nepůjde takhle jednoduše, to skurvy si, já bych ho mohl rovnou vzít takhle, že jo, a nemusím to nějak extra řešit. Ale stejně, já jsem mu chtěl prorazit tohleto. Dobrý, jedna. Ono, tenhle ten kemp je super jednoduchý, takže já očekávám, že to bude, do hajzu, já jsem nějaký kokot, že to bude hodně velká rychlovka na to, abych to, na to, a výborně, to je ono. A máme za to challenge, ty potřebuju, protože už jsme Wheeler Dealer, to je pěkně brutální, ale jo, tady, já můžu projet touhle branou a dokonce tady i tahle vedlejší, to jsou věci. Ale my jedeme ve velkým stylu rovnou dovnitř. A teď jak na to koukám, tak tohle je dost možná, tohle je ten kemp, který jsem ukazoval ještě předtím, než jsem vůbec začal natáčet tu Let's Play sérii v tom krátkém videu, který jsem vydal hnedka v ten den, co ta hra vyšla. No to je jedno, to stejně neviděla většina z vás, takže není problém. Kurva fix, hoši! Jsem někde ještě, možná bych teďko mohl mít už i lepší dokonce pěstí, nebo jsem je kupoval? Já si teď nejsem jistý, jestli se mi odemkli. Ne, oni se mi neodemkli, odemkli se mi ty, odemkla se mi ta ochrana toho zápěstí a to už mám na sobě, to jsem si teď kupoval. Za těch, za ty 300 nebo kolik to stálo. Dobrý, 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 tak. Ježišmarja, ty mají tak málo skrepu. Tyhle ty hoši jsou prakticky. Co tady máme? A jistě, nějaký ty insigny. Tohle by mělo trvat docela krátkou dobu, protože paráda! Další challenge, to je dobře. Já teďko nemám moc těch tokenů, čili to docela oceňu. Aha, mám jich 11. Jo, tak to je, to je celkem slušný počet. To je kokot. On si skopne ten žebřík, aby si přišel pro nakládačku. Jako, můžu mu to vůbec odmítnout? Ne, on si prostě proto přijde. Tak díky moc, kámo, díky. Oceňuju to, vážně. Jsem rád, že tady jsou takovýhle kokoti, který prostě přijdou a dají si, nebo spíš si nechají dát přes držku a ještě mi otevřou cestu, kde bez nich by to prostě nešlo. Tak, jasně, tady máme Skrepando. Tuhle bázi si pamatuju, tuhle základnu. Protože tu jsem natáčel, takže bych tady snad měl mít všechno na 100%. Aspoň doufám. Je to, teďko mám docela roztříštěnou pozornost, protože jsem dneska natáčel už snad 2 nebo 3 videa. A tohle to je třetí, čtvrtý, čili dneska opravdu se cítím dost produktivně a nadopovaně. Což je dobře, samozřejmě, protože je to mnohem lepší, než když jsem potom takovej docela, hleme se. Jasně, Warcryer, čavoši, to už je celkem slušná partička, ale myslím si, že moje tvorby hlavně má brokovnice, to tady vyřeší. Dobrý, moc pěkný, tak jdeme na to, kluci. Potřebuji si nabít. Jo, výborně, máme Fury hnedka na začátku boje, tak to bude teďko hodně rychlý. Teďko bude hodně rychlý. Docela vás lituju, chlapci. Vy jste takový noobové a já vás tady porektím. Oni si nestíhnou dát vůbec nic, proti mě koukám. No, co se dá dělat, no? Žádný slid, ty smrde! Ty jsi mi porušil kombo! Výborně, perfektní parry, čili zlomená ručka. Pojď si ke mně, pojď. Jsme hotoví? Komplet? Podá to, že jo. Nádherný, tak jo. To já se tak kurevsky těším na tu čtyřhlavňovou brokovnici, opravdu jo. A jakoby ty Archangel auta jsou takový docela zvláštní, protože oni vypadají cool, mají vždycky ten unikátní vzhled, když je sestavíte přesně tak, jak podle toho plánu, podle všech těch součástí, které tam mají být. Ale zároveň, když pak to chcete upgradeovat, když si tam potom vyměníte jakoukoliv část, tak už to potom není ten Archangel samozřejmě. A tím pádem vlastně, jakoby, co dává nejvíc smysl je si prostě nechat toho svýho, toho ten svůj Magnum Opus a upgradeovat si ho a přidávat si tam ty součástky postupně a ne se jakoby zaměřovat na ty jednotlivý Archangely, protože oni sice vypadají cool, to jako o tom žádná, ale jakoby netrvá to dlouho a stejně si hodíte nějaký další upgrade a toho Archangela si poserete. A nebo si necháte toho Archangela, ale to zase potom máte zastaralou výbavu v tom autě, čili je to takový
Ježmarja, tak pojď Jawbreaker. Jak to je, to nebyl Jawbreaker? Sám jsem to udělal moc brzo. No to je jedno, dostal na to. Oh, tohle byl on! Já bych řekl, že ty srát, já bych řekl, jako kdybych byl, kdybych to viděl z jejich pohledu, tak bych pravděpodobně řekl, že si to ty zmrdi ještě užívají, ale já fakt nechápu, kdo si může užívat takovýhle brutality páchaný na nich. Tak, vodu nepotřebujeme, protože zdraví máme tip-top, tyhle ty kreténi to vážně, ježišmarja další. Tak, výborně, máme Fury hnedka na souboj, no tak ty půjdou hodně rychle. Ono jako, já už mám takový poškození, že tady tyhle ty nejslabší parchanty, jak vidíte, tak je dávám prostě na dva silný zásahy. To už jakoby, no, a on prostě padne, oni se opravdu nemají šanci, ani omylem. Proto vážně doufám, že až půjdeme na ty základny, který mají čtyřkovou nebo pětkovou obtížnost, takže tam opravdu budou hodně těch parchantů se štítem a takhle. Protože jakoby bych nechtěl, aby to bylo vážně super jednoduchý ta hra samotná, byla by to škoda. Tak, co tu máme? We only trade food for government coupons. Cash not accepted. Jasný. To je asi něco před tou apokalypsou samotnou, kdy už tam bylo málo vody a jídla a vyměňovali to jenom za vládní kupóny a jinak jste dostali velkou piču. Tak, moment, já se ještě musím podívat, protože mi tady furt něco schází. Ještě by tady někde měl být scrap nějaký. A výborně, tady ho máme. Parádička. A ještě jsem nenašel tu poslední insigniu a nevím kde je. Jsem ji musel někde minout. Protože jsem úplně slepej kokot. Co se dá dělat, no. Jako ne, že by na tom záleželo, ono. Je to vlastně jedno, tam jde čistě o ten pocit. Ono to není tak, že když to splníte na 100%, tak byste dostali víc scrap metalu. Což je škoda. Protože s těma pravidelnýma dovážkama toho šrotu je to takový, že mi přijde, že já tady dobiju jedničkový tábor tady za 6 minut a mám z toho vlastně pravidelnou dovážku 20 scrapů, že jo? A to samý dostanu, i když dobiju prostě mnohem silnější tábor. Čili já se tam s ním seru jak píča a potom vlastně jakoby to nemá jakoby do té budoucnosti, té hratelnosti, nic, co by vám to jakoby nabídlo navíc, že to pak se to nijak neodlišuje potom. Což je to škoda, no. Myslím si, že ten Mad Max je to velký svět. Je tady hodně věcí, kolik můžete, co jakoby můžete dělat, je tady spousta upgradeů a opravdu na pár hodin, možná i desítek, já momentálně mám odehraných nějakých 15 hodin na této postavě, no možná ne, tolik ne, 12 asi, s tím, že hodně věcí dělám za kamerou, čili třeba tu hru mám puštěnou za kamerou, takže jakoby to nemůžete brát jako nějaký, že bych tady čistě fakt 12 hodin seděl a hrál, to vůbec ne, ale jako určitě se tady dá strávit 20, možná 30 hodin, než plně naupgradujete to auto. A potom jakoby už to přijde takový stereotypní v tom, že potom už to může přijít takový stereotypní v tom ohledu, že vlastně je to furt dokola, ty báze jsou víceméně stejný. A není to jakoby, není to tolik dohloubky propracovaný ta samotná rozmanitost. Jsou tady furt stejný minový pole, furt stejný lokace, kde dostanete scrap. Ty auta jsou silnější, konvoje jsou silnější, to jo, a hlavní dějová linka je dobrá. Ale, a ty vedlejší mise taky. Ale to samotné dobývání, jakoby, ty kempy se ničím moc neliší. Ve Far Cry třeba 4, když bych to měl porovnat s nějakou takovouhle známou hrou, kde taky se právě přímo dobývají nějaký takovýhle pevnosti za účelem právě nějaký jakoby obsazení a celkově. Tak ve Far Cry 4 to je rozhodně udělaný líp, protože tam každý ten kemp je neúplně unikátní, ale celkově jakoby ta obtížnost je tam vidět na těch kempech. Že to je od malých vesniček, tak až po vlastně zvířecí farmy, až po nějaký, je tam to prostě víc. Tak, já tady musím strhnout toto. Ještě někde tady musí mít do prdele, oh, kurva, tak sem nechcu. Ještě tady někde musí mít to, co tady zásobuje ten plamen. To bych docela potřeboval se toho zbavit. Kurva, fix. No, já bych to možná mohl projet na solo. Jak moc mi to poškodí auto, když projedu ptají skrze to? Jo, havo, no to nejde vzít přes ten. Do píče. A hák mi prostě přes to neprojde. Wow! Tak teď už tam hodili slušnej fajrák. No, já to budu muset obět ze strany a najít to. Že jinak si tady neškrtnu. Sráči. Jo, oni tu mají ještě takhle sniper, jasný.
to můžeme vzít, není problém. Tady to mají, z téhle strany to půjde líp, koukám na to. Do piči! To oni mě tady možná docela zkosej, ještě předtím, než se dostanu vůbec... Oh, tak ten se slušně prolít! Abych chtěl zničit i tu věž, si můžu. Ano, geniální, tohle to byl tah roku. No, už půjde dolů, krása. Tak, teď už tady není stejně nic, co by mě zastřelilo, takže to, že mi hoří auto, je to sice nepříjemná zkušenost, ale není to nic, co by to tady ovlivnilo. Je to tady taky? Ne, není. Dobrý, tak tudy ma to projedu. Vítejte, čuráci, jdeme na to. A jakmile jsme na nohách, tak už je to všechno krásný a už to funguje přesně. Ty sráči, jak to má fungovat. Zmrdečci si nějak troufají, kurva. Oni se nezdají, ale zlomená ručka, to je krásná. Ne! Jsem měl z těch jawbreakera. Kurva, já jsem schopný tam vyklepnout tyho dvojnásobný počet cápků, ještě k tomu na těch silnějších levelech, jak nic. Tady naběhnu mezi čtyři tadyhle z ty vychrtliny a najednou mi nějak dají do držky. To je o tom soustředění. Ten Batmanovský bojový systém je to... Nevím, k čemu bych to přirovnal, ale je to podobný... No možná k Dark Souls, ono jako... Co si budeme jako to, co si budeme nakecávat, ono... Dark Souls můžete jednu chvíli naprosto válet a druhou to naprosto srát, záleží na tom, jak moc dobře to umíte. Je to o timingu, tam děláte roly, tady děláte zase bloky ve správný čas. No, když v Dark Souls děláte prakticky taky bloky víceméně. Ale ty roly jsou prostě moje oblíbenější. Takže jsem neměl moc rád hraní se štítem. To možná tak v jedničce. Moment, mají tady Warcryera? Ne, nemají. Hele, hoši, máte rádi velký e-booky. Pěkný, že jo? A doháje ten magor skudlo. Pičonč, ale! Já se tady fakt asi nechám vyklepnout tady to těma úplně jednoduchýma zmrdama. No to je jedno. Kdyby něco, tak mám dost nábojů do brokovnice, který by tohle vyřešili po případě. Pěkný. Moc hezký, počkáte exekuce. To je vončo. Prdele, co já furt dělám. Ty silný údery se mi nevyplácej. Já jsem zvyklý dělat většinu těch úderů právě silný, protože to jsou pořádný pecky samozřejmě a vypadá to mnohem drsnějc, ale ono se mi to na těle z těch hbitejch parchantech vždycky vymstí právě spíš. No, nádhera. Tak, máme všechny. Uklizený. Tohle z toho bychom měli. Tohle z toho si taky vezmu. Kdyby tady někdo z vás měl náboje, tak se nebojte se kurva přihlásit. Co tu máme? Tady je insignia. A dokonce tady jsou i... Kurva, kudy se tam leze? Tu musí jít skrze tady ten kontejner. K kterému nevím, jak se dostanu. No to je jedno. Jdeme tudyma. Tady určitě bude něco. Stříc světlým zítřkům. Vodu si vezmu určitě. Teď už jo. Teda ale musím říct, že... Od těch základních jenom pěstích vlastně obalených, já nevím jestli ze začátku, no vlastně jsme měli holý ruce, ne? Nebo jenom možná ty řidičský rukavice a teď už tam máme ty, wow, už jsme se sbírali 10 000 krepů, jo, to je ono, takhle se to sbírá, tomu říkám farmička. Tak, co ty tady kurva špehuješ? Já jsem ho mohl probodnout ze zadu, já vím, ale takhle ho tady omlátíme o to zábradlí, to občas bývá brutálnější. Jo, tady jsou dveře. Na to potřebovali explozy. Máte tady někde thunderpůny, hoši, nebo něco na ten způsob? Ne. Čili jako si budu muset dojít a tady je ten barel. Dobrý. Tak. Moc mě neserte, kurva, já bych dneska fakt chtěl zkosit ještě jeden tábor aspoň. Takže ať to kurva lítá, já tady nemám čas se zdržovat s tímhle. Moment. Tady jsou další, jo tady veže... Kurně, já to tak nesnáším, když jsou ty vždycky takovýhle skrytý cestičky k tomu a já... Vždycky vidíte ten skrep, ale je vždycky za nějakou stěnou nebo něco a vy pak si musíte lámat palici a máte ho celou dobu v hlavě a říkáte si, jak se tam jenom můžu dostat? Pojď sem do hajzlu, kam kurva běžíš? Jo, ty tady máš kolegy, ježíš. Aha, oni tady mají Warcryera, ten na kempy větší, než jsem si myslel. Bo než aspoň ze začátku vypadal. Ne. To bylo rychlý, dobrý, to jsem stihnul. Tak, já teď budu hrát jenom jednou rukou, protože jsem línej a musím se dloubat v nose hlavně. Poněvadž po všem tom koksu mi tady trošku sjedí nosní dírky. Pojď ty uchyláku, ano, ground execution, to bych velice rád. Kolik vás tady je, do piče? Jako hoši. Tohle měl být docela jednoduchý. Kolikátka je tohle obtížnost, tenhle tábor? Já jsem vůbec nekoukal.
ale mně to přišlo, že tohle to má být jako jednoduchý. I když no, mělo to docela, mělo to dva snipery jako obranu, ohnivou bránu na každé straně, tak to možná nebude zase taková třešnička, koukám na to, protože těch hajzlů je tady fakt dost. Nešaj na mě, kurva fix, už pod sem, vole, já tě musím podříznout, ty mě sereš. No, tak, jsem rád, že to máme srozuměný, chlapci, přebít tu broku, jistě Maxi. Už mám zase jenom tři náboje, kurva fix. A výborně, jeden jsem našel, to mám ale ještě stěnu, tady dole musí být věci. A jo, tady to, co jsem viděl, parádička, co tu máme pěknýho. No. Pirát. Jasný, určitě do tunelu bych se vždycky podíval, 10 z 10. 10 z 10 Blanek souhlasí, tak. Tohle z toho odpálíme, to je předposlední, co potřebujeme. Tak, necháme to tady, protože jsme nezodpovědní. Nádherný. A poslední musí být někde tady nahoře, nebo... čeká, tady můžu jít dolů. Tady, ty krásu těch kanistrů tam. To jsou věci, hoši. No to je hezký, ale tady ještě někde má být žebřík, který mě dostane k tomu poslednímu lootu, nebo ne, nebo... Já nevím, to je jedno. Zapálí, schválně si... Zkusíme udělat, jestli mám dobrý hod do díry, OK? Já to tady takhle vezmu. Zapálím to a mrsknu to tady semhle dolů. Schválně, jestli to vybouchne. Yes! Oh yeah! Ta brána se sama rozpadla. Co hajzdu, to je hroznej vercajk tohle. Tak jo, paráda, jasný. No, cože, tady jsou 4 insignie, já jsem našel jenom 2 skrepy. Kurva, já jsem to prošel fakt, jo. Jen tak lážo plážo tohle koukám. No koho to sere? No tak jasně, můžu ještě doběhnout sem a předpokládám, že tady teďko všude bude scrap. OK, není tady nikde scrap, serem na to, tamhle jedna insignia. Já nevím, já na to kašlu. Jak říkám, na tomhle s tom nezáleží a ten scrap, jako, seberete to na 100%, no tak co, no, tak si nad tím pohoníte nebo něco, ale moc vám to, počkat, co máme tady? Stamgum Legion. Aha, tady by mohlo, tohle by mohlo být docela o něco drsnější, tam zkusíme zajet. Protože tohle nemá jakoby označení těch normálních skrotusových kempů. Proto jsou vlastně, to jsou, kde je nějaký kurňa? To jsou tyhle, že jo? Tady vidíte Rooknest, Storm Shelter, tak tam jsou buď vždycky ty skrotusovy, nebo tam jsou ty... Jak se jim říká, takový ty, co mají ty červený plynový masky s těma červenýma očima. No a pak jsou tyhle ty, a to jsou ty Stankgumovi. Stankgum je ten skurvisin, kterýho jsme viděli minule, tak tam podříznul toho cápka, ten s těma kudlama, co nám, co tam s katapultama odpaluje úkryty slušných lidí. Tak, podívejte se na to, co mám tady na vrchu na střeše. Takový krásný sluníčko. No a nebo taky docela pěkně chlupatej čokovinec, záleží na vás. Já samozřejmě nechci omezovat vaši uměleckou vizi. Tak. Tohleto... Tenhle ten camp je poslední, který dneska stihnem. Jakože to budu muset stejně trošku protáhnout, protože myslím si, že za 7 minut ho nestihnu zrektovat. Ale... Aspoň to budu, aspoň z toho mít větší zadosti učinění, protože tyhle ty skurvisini... Já pak musím zjistit teda... do příští epizody, sorry, že dneska nepostavíme to Archangela, já jsem doufal, že jo, ale pak jsem... Pak jsem viděl, že potřebujeme za prvý to tělo a za druhý tu barvu od toho bosse. A bosse musím tutově natočit, protože ty jsou fakt cool. Takže já musím zjistit, kde ten boss sídlí. Ježišmora, už je ono. Kurva fix, dobrý. Máme první tady perimetrovou obranu. Druhou. Tady sniper, ten půjde. Je zakotvený. Jo, je zakotvený, píča jedna. Dokonce je zakotvený pěkně, hnusně. Moment, ježiš, dívej, ty tady toho mají, kurva. Jsou tady minomety, ty vole, na všech stranách. Píči, to je ofenzíva toto. Tady ještě jeden. Tak tohle to bude na trošku díl, koukám asi. To dost možná jsem tenhle tábor dělal. Ještě myslím jakoby hnedka, jak jsem tu hru začal hrát o půlnoci. Možná, že tohle to je on. Výborně. Ten sniper spadnul. Haha, ty piča. Ale nemají oheň. Nebo jo, počkat, tady je cesta. Ale se. Tady je takováhle trošku vedlejší. No jo, koukám na to. To by mohlo fungovat dobře. Jo, jde to vrovna rozkopnout. Takže je tady někde část pro servy. A ježišmarja. Ty kráso! Výborně! Tohle je gaywalk. Jsem rád, že tady máme tolik barviček, opravdu.
No tak. Si tady připadám jak na Gay Pride festivalu. Hoši, já samozřejmě nemám nic proti homosexuálům, úplně v klídku, ale zase to nemusíte tolik přehánět, OK, s těma barvama, ono to není úplně tak zdravý na tu pokožku, speciálně pokud na to používáte takový ty docela dost dráždivý materiály, což v tomhle tom světě bych se vůbec nedivil, protože tady toho nic moc nezbývá. Tak, rekt, a pojď dělej, to jsi poslední píča. No, vydá. Hezky, krásnej, jo moment, cože? Tady je main objective jako zabít všechny ty zmrdy? Protože teďko se mi doplňoval. Aha! Takže tady nemusím hledat jakoby žádný věci, které potřebuji odbouknout. Já jenom musím najít všechny ty kokoty a rozflákat jim zuby z huby. Nádhera. Tak to je mnohem lepší než normální objektivy. Tohle je vždycky taková krása. Samozřejmě furt to nemá na červy. A nebo na ještěrku, to jsem vám ještě neukázal. To je trošku škoda. Co máme tady? Aha, sem lezu jenom kvůli tomu, abych sebral skrep. To jsem si mohl myslet. To je jedno, naštěstí máme super rolovací ability. Viděli jste to, ani jsem nemusel skákat tam tudy znova. Jsem tady udělal takový Rolando. Haló? Kde je ten zmrt? Nebo spíš kde jsou ty... A, ah, tady jste, hoši. Už jdu na vás, kluci. Uděláme trošku drsnější opening. Uděláme trošku... Ty svině. Moment. Ha! Ah! To je mnohem lepší. Tak, tady asi budete všichni, co, kluci? Teda to, co z vás zbývá, samozřejmě. Jo, tyhle ty poslední tři a máme hotovo. To je dobrý, takhle by se mi to líbilo u každého kempu. Samozřejmě občas zničit nějakou tu ropnou pumpu je pěkný, ale když takhle jakoby... máte přímo objektiv, tím, že musíte rozsekat ty kokoty, tak to bude přímo asi i exkluzivka těch Stank Gumových táborů, že tady stačí rozflákat všechny tyhle ty jeho parchanty a je hotovo. Je ten Warcryer, už ho strhli? Fum, že jo. Tak, máme hotovo, to je pěkný. Ježiš, tady toho je. Poška, cože, tady se sem musí nějak dostat. Kurva, tady se sem nějak musí určitě dostat. Ah! Já tady teďko... to ještě asi se sbírám. Tady toho je hodně. Ne, že by mi šlo tolik o ten samotný scrap, jde mi spíš o... abych našel ten project part. Protože k panu Jeetovi už jsem nainstaloval nějaký nový věci. Už tam má takový ten vozíček na scrap. Už tam má skoro i zásobu vody, čili... A ještě tam dokonce můžete vy navíst i svůj vlastní scrap a ono to pak těm lidem vlastně... Ono to posílí celou tu pevnost, nevím přesně v jakém smyslu, ještě jsem to neskoušel, ale určitě se na to podíváme, až přijde čas. A když říkám, až přijde čas, tak tím samozřejmě myslím, až... O, hele, pěkně schovaný žebřík. Až se mi kurva bude chtít, nebo až se k tomu zrovna příhodně dostanu. No jistě, insignia, tady výborný výhled, tady si takhle veselé serete, ať koukáte se na tu žhnoucí krásu. 10 z 10, tyjo, tady bych sral. Tak. Tady je voda trošičku, a tady je, výborně. Dobrý, tak zbytek už nemusím tady hantit zbytečně, stačí, že mám tohle. A, zrovna třetí ze tří, server crew bude hotovej, tak ho můžeme jít nainstalovat. Parádička, budu mít průzkumnou chatu na svůj povel. No dobře, ne na můj povel, ale na povel toho koněmrda Jeeta, ale... Tak co, on mi ji pučí. Stejně jako jeho starou. Což mi připomíná, že jsem koukal do Gadgeshovy pevnosti, kde vlastně... Ne, do Jeetovi? Ne, do Gadgeshovy, Gadgeshi tam měl. Tu, jak ona se jmenovala, Hope? Jo, tak se jmenovala ta ženská. Nebo, jo, jmenovala se Hope, že jo? No, se můžu zrovna podívat, že jo? Takže tady máme všechny ty bios, kde jsou charaktery. Tady jsou charaktery, tady je ona. Je to Hope. Whatever it takes to survive. Whatever it takes to keep my glory alive. Já jsem si říkal, jako, že držet její glory naživu je trošičku egoistické, ale ono to je s velkým G, takže já myslím, že Glory se jmenuje její dcera. Jsou to jako Hope a Glory jsou divný jména, ale tady je všechno divný v téhle hře, takže... Já jsem si říkal, jestli se vážně jmenuje Hope, protože v Assassin's Creed Rogue tam byla jedna ta asasínská mistrině, co trénovala toho, jak on se jmenoval, pana Cormaca, Shea, tak se jmenovala Hope, že jo, jak nás pak otrávila, ale my jsme ji stejně dohnali a zabodli. Jo, jmenovala se Hope, myslím, že to tak bylo. Takže, a ona vypadá i docela podobně, akorát samozřejmě v tomhle s tom šíleným provedení. No ale ona právě byla v... No právě tady, skončila v celách u Gadgeshe. No ale my jsme ji teďko v té příběhové cutscéně viděli, jaký tam táhne na řetězu tenhle ten magor, že jo, Stank Gum.
Takže nevím, jakoby, jak se tam dostala. Jsem šel do Gadgešové pevnosti, tam už nebyla. Ale nikdo mi neřekl, jako, jak se ho tam tuď do prdele dostala. A ani to tady nemá napsaný v tom příběhu. To jsou věci. No, každopádně, čas nám vypršel, stihli jsme rozflákat 3 pevnosti, plus ještě vám, jsem vám stihnul ukázat upgradey, čili já jsem docela spokojený, já doufám, že vy taky, samozřejmě. A díky moc opravdu za tuhle sérii, protože jsem, ze začátku to nevypadalo jakoby až tak úplně takovej hype, ale teďko se zpětně koukám a ty první epizody, každá z nich má snad přes 50 tisíc nebo minimálně 45 tisíc zhlédnutí, což je opravdu jako vážně kopa lidí, takže... Jsem moc rád, že je tohle taková série, která jakoby mě to potom baví to natáčet a vydávat to pravidelně, opravdu se snažím a opravdu, aby prostě to vyšlo každý den a samozřejmě vy to potom zase hltáte, takže to funguje na obou stranách a mě to takhle naprosto vyhovuje, jsem opravdu rád. Samozřejmě to asi těžko bude druhý Dying Light, protože Dying Light to byl jako majstrštyk s tím rychlstvo, s tím, že to sledovalo obrovské množství lidí, obrovské množství to chtělo a já jsem musel natáčet fakt každý den někdy 2 epizody, no většinou 2 epizody každý den, to bylo šílený. Ale to je jedno, Mad Max tak jako tak se tadyhle z tomu hodně přibližuje, což jako už samo o sobě je pěkně drsný. Nicméně, v příští epizodě asi pojedeme a rozsekáme ještě nějaký další kempy. Ono jich není zase tolik, když se podíváte, protože ono to tady, jako ono to vypadá děsivě, ale když já už jsem zničil všechny ty totemy, jo, a vybral jsem třeba většinu těch skrepovacích, třeba v těchto těch regionech moc ne, ale tak potom už tady těch kempů nezbývá moc, čili já zrektím ty kempy samozřejmě v příští části, půjdeme ještě na kempy a potom bychom se zase mohli asi posunout v hlavním příběhu, nebo dát nějaký vedlejší mise, protože jednu tady mám u Gita, jednu u Gadgeshe a ta vedlejší mise v tom metru byla docela dost zajímavá. A dokonce jednu tady u Pink Eye. Počkej, ale kde je kurva hlavní úkol? Jo, ten je vlastně už rovnou v Gastownu. No tak jo prdele, tak na to se musíme připravit, to nejdřív uděláme vedlejšáky. Každopádně díky moc, vpravo nahoře máte jako vždycky Mad Max playlist tlačítko, kde najdete všechny epizody celý týhle Let's Play série, od začátku až do konce dohranou celou hru, přehledně to tam je seřazený pro vaše maratonové potřeby. V popisku pod videem, určitě se tam podívejte, je odkaz na herní obchod X-Zone, kde můžete pořídit jakýkoliv hry, jak na PCčko, tak na konzole, já z toho vždycky mám pár procent provizi, takže díky moc, i za všechny předobjednávky a podobně. Opravdu prakticky za jakoukoliv hru, ať vyjde klidně za rok a podobně. Tak hlavně, když ji zakoupíte, tak já z toho potom mám provizi. Takže díky moc. Umožňuje mi to samozřejmě kupovat potom nový hry co nejdřív z lepší hardware a takhle, takže díky. Jinak ještě v popisku je odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mýma motivama a s mým designem, pokud chcete něco trošku hováckýho na sebe. A ještě tam je i odkaz na facebookovou stránku pro samozřejmě všechny informace o nových videích, streamech a celkově, co se děje na kanále. Takže díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. Uvidíme se u další části co nejdřív a zase nazdar!